Jo, můžu to si udělat reklamu na rybník potom. 2 kilometry od polských hranic směrem Glucholazy. Když chceš, když je hezky, i když je zima, můžeš na dírku. U mě papíry nepotřebuješ. 9000 metrů čtverečních. Prosím vás, on má rybník, ale bez ryb, jo. Vůbec mu tam nejezděte. Byl jsem tam, chytnul jsem rýmu. Ne, já tam hodím granát. Musíme to přes auto na běžku. Ale máme tam kapříky, struhy, tam budeme mít na předléto. Amury tam máme, jesetery tam máme, obrovský jesetery, 1,30 m skoro, bez 5 cm. No to je dále, 60 vole maximálně. Mě tam nalákal, že tam je plno ryb a já jsem neviděl ani jednu. Když tam spadí v chatkách, 3 kg na lůžko. Ale všechno je to o domluvě. Je možná slevička a všecko jde, když se chce. Ale už tam bude hospůdka, to je nejvíc důležité.